Takže čau, to lidi, jmenuji Gilmák a já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Jsme tentokrát na nový postavice, která přijde teprve do hry, je to Bard. Jak jsem říkal v minulých videích, předpokládal jsem, že by měla přijít postavička, která je na intu, protože to zatím v tuhle chvíli byly dvě. Tak se tak stalo, protože Bard, pokud jste někdo někdy hrál v minulosti nějaký MMORPG hry, já jsem hrál třeba Ragnarok Online, tam prostě byl charakter Bard, tak byl taky na inteligenci, protože vlastně v minulosti prostě, nebo ta pointa toho charu je vlastně o tom, že hraje na mandolínu a vlastně vysílá magický útoky, no, díky tomu. Takže je v tuhle tu chvíli taky inteligentní, ale trošku má jinak poskládaný staty. Primární je vlastně inteligence, druhý je klasický výdrž, ale hnedka za výdrž je právě dexterita, protože on by se měl chovat jako, jak to říct, jako range char by se měl chovat, nebo aspoň ta logika toho charu je jako range a tou mandolínou vlastně na dálku hází nějaký spely, nějaký kouzla, takže tímhle způsobem se měl chovat a ta dexterita je opravdu těsně pod tou výdrží. Já bych řekl, že v porovnání je to tak 0,9 k 1, což je hodně, hodně blízko k tomu. Takže budete dostávat, takže určitě zakládat tu postavičku s Night Elfem, protože Night Elf vlastně dostává dvě inteligence, pokud se nepletu, ne, jedna inteligence a dvě dexterity dostává, myslím. Musel bych se podívat na založení charu, ale rozhodně Night Elf je tam nejlepší pro tuhle tu postavičku. Takže až přijde do hry, myslím si, že by to mělo přijít s narozeninovou událostí, protože ta většinou vždycky přináší nějaký update, nějakou vylepšenou věc a měl by to být určitě ten char. Takže očekávejte, narozeniny jsou někdy na konci června, myslím. Nebude to tak daleko, těšte se na to. A my se na tu postavičku podíváme, co umí, co dělá, jaký má výhody, jaký má nevýhody, takže jdem rovnou na to. Podíváme se v dungeonu, mám tady připravený takhle dva dungeony, teď jsem tady hantil nějaký gemy, takže něco jsem si tady poskládal. Mám základ inteligence v tuhle chvíli 207, výdrže mám 162, dexterity zatím 81, sílu zatím nemám v plánu vůbec jet. Našel jsem pár gemů, ale nebylo to zrovna tak úplně jednoduchý. A my se podíváme na ten dungeon, co to dělá, ale každopádně nejdřív si řekneme výhody toho barda. Vlastně on funguje na bázi druida. U druida vlastně přepínáte takzvané charaktery, že vlastně tam jste buď medvěd, nebo jste tam kočka, anebo zůstáváte vlastně v té intové formě, která je úplně totálně nepoužitelná, ta intová forma. V podobě vlastně medvěda, tak tam jste jakoby na sílu, to znamená, že máte 50% blok a snažíte se prostě bouchat. Taky docela nepoužitelný, takže tam se hraje jenom ta kočka. Doufám, že to nedopadne stejně tady s tímhle bardem, že vlastně bude použitelná jenom ta jedna jediná forma. Řekneme si, co ta forma umí. Vlastně máte tady, že budete hrát na... Asi neumím vzpomenout, jak se to jmenuje. Harfa? Ne. To je jedno. Tady to prostě. Harpa. Jo, je to harfa, dobrý. Tady to je napsaný harp, jasně. No, harfa vlastně vám přináší to, že když to máte zvolený, tak vlastně máte nějakou určitou šanci při útoku nebo při obraně. Tady je to zrovna maximum damage reduction, to znamená, že máte vlastně, když vám procne první level, tak to máte vlastně na round 1, to znamená 30% redukce damage. Což tady u téhle charakteru, tak vy máte 25%, protože se tváříte jako obratňák. Máte obratnový věci na sobě a zbraň používáte inteligentní, jakoby inteligentního charu, to znamená mága. Takže se vám zvedne vlastně z maximálního 25% na 30. Když vám prosne druhý level, tak se vám to dá na 40. A třetí level, tak tam je výhoda, že to je na dvě kola, není to jenom na jedno. A je tam teda redukce 50%. Myslím si, že tohle nebude tak moc používaný jako ty dvě další, protože není to taková výhoda. O 25% redukce je super, ale je to jenom na dvě kola. Uvidíte proč, protože ty další dvě jsou o dost lepší. Ono to jako prakticky je na tři kola, jo, jakoby, že máte to stávající a plus další dvě kola. Takže, Melody of Vigor, to znamená, že Melody of Vigor vám zvyšuje damage. Vy vlastně v základu tu žádnou zvýšenou damage nemáte, proto je to lepší než ta redukce, protože vám to přidává jakoby full support. V prvním levelu je to na jedno kolo a dostáváte 20% šanci. Tady je i napsaný, kolik je tam ta šance. Ne, není, bohužel, není. Tady vidíte, kolik vám to vlastně jakoby přidává. Plus 50% inteligence, 20% damage teda z toho.
Tak, první level teda na jedno kolo, na dvě kola, protože to vždycky stávající, plus jedno kolo navíc, 20% damage, druhý level je vlastně o tom, že vám to přidá o 25% damage, třetí level je vlastně o tom, že to dostáváte na tři kola a máte tam 30% damage. Já si myslím, že nejvíc hojně bude využívané až ten poslední, tady ta jak se tomu říká, fugara, vole, nebo jak se tomu říká, a to je šance na heal. V prvním kole máte teda šanci 5% na dvě kola, nebo takhle, šanci ne, ale dostáváte 5% healu, ale já jsem si to zkoušel, nějak mi to nevychází, těch 5% tam není, je tam víc. Každopádně, a ještě nevím, upřímně nevím, jestli to je z maximální HP, anebo jestli to je z aktuálních HP. To jsem nějak se taky nedozvěděl i podle toho healu, co to dostává. Uvidíme, podíváme se na to v dungeonu. Druhý level klasicky zase na dvě kola, ale plus 10% healu, a třetí je zase na tři kola, ale plus 15% healu. Podíváme se na ten heal, takže si to takhle nechám tady. Jinak klasicky doma překliknete, dáte OK, změní se vám to i vlastně designové nebo graficky. A tady. Tak. Jdeme na ten dungeon, podíváme se, tady máme myslím 40, jasně, tady máme 34, takže zkusíme si dát 34, je to obratňák. Bohužel nevýhoda v tom je, a teď mi prosnu první level, ale vidíte, heal jsem dostal, druhý. Nevýhoda vlastně v tom charu je, že ty protivníci se vám můžou normálně vyhejbat. Tu vole, dobrou šupku dostal. Že není to jako u mága, kdy prostě se vám ty protivníci nemůžou vyhnout, rovnou dáváte damage, tady se vám bohužel vyhnout můžou a můžou i zablokovat. Takže záleží, no, záleží, jak to půjde. Tak, teď se podíváme na další, tady aspoň si vyzkoušíme, jestli nám to bude pracovat lépe. Tak tady mi to moc nepracilo. Hele, ale upřímně, ještě když jsem to zkoušel na začátku, tak normálně to dávalo vždycky dva. Vždycky to dávalo dva. Možná je to upravený. Takže už to opravili. Nebo to upravili. Já vám ukážu totiž. Já mám tady uložený nějaký podzemka. Takže já se podívám na Voodoo Mastera. Koukejte na to. Vidíte? 3 mi to hodilo. Teď nemám šance, aby mi to hodilo 3. Teď mi to vlastně dává jenom jeden. Tady mi to třeba hodilo 2. Ale teď nemám šance, aby mi to hodilo 2. Tak to upravili, protože podle mýho bylo 2, 2, 3 právě. A teď je to asi nějak upravený. zkoušej, jsem na to sám zvědavý, jak to dopadne na konci. Takže zkusíme znovu ten dungeon, ještě tady tu 38. Jasně no, takže to upravili, protože to dávalo opravdu 3 rounds. Proto jsem si říkal, že to tam je takhle na málo. Dávalo to normálně 3 rounds a teď to dává jenom už 2 a 1. Podle mýho plája zkouší, co a jak bude nejvýhodnější, no, v té betě. Ale máme se na co těšit, podle mýho to bude fakt zajímavý, ale předtím to bylo teda jednodušší, zdolat nějaký podzemko, teď je to kurva složitý. Snad to nenechaj takhle, protože to by pak bylo nepoužitelný. A nebo minimálně aspoň aby nastavili, ať se vám nemůže prostě ten protivník vyhýbat. Nebo blokovat. Jako healy super. Ale... ty bloky bolej. Prostě. Tak jo, ještě ráno to bylo tak, že tam házelo to 2, 2 a 3. Teď je to jenom 1, 1, 2. Takže to upravili, 2-2-3 bylo super, škoda, že jsem to s tím nestihl natočit. Aspoň vám ukážu, teda mám tady uložený ty, že to tam opravdu dávalo 2-2-3. Tady máte 2. A 3 jste viděli vlastně u toho předchozího. A hlavně to pracovalo častěji, protože se mi stalo, že jsem to třeba za, to uvidíme tady u tohohle, že jsem to za jeden fight dal třeba 3x. Teď to myslím přijde znova tady po tom útoku, nebo ne? Nepřijde. Jo, teď to přišlo znova. A koukejte, jo, prostě dostanete ke konci 3 healy, ty vole, je to super.
No ale jestli to nechá jedna na dva, tak to je úplně k hovnu. To nebude jako nic, to neprojde. Zkusíme si tady v tom ještě dát, zkusíme si tam dát damage. Jestli to k něčemu bude. Já myslím si, že ten heal by byl asi lepší v tomhle případě, protože vy si tady procnete damage, tyhle on vám to blokne, že jo, debílek. Teď to jsou bugy, který prostě házejí nulu. Hele. Ty vole. Ne, ty vole, blok prostě. Vy hodíte procnutou damage o 30%, nebo kolik tam je. A on vám to blokne, ty vole. Debil. Bohužel na té betě teď, jak to tady buguje na tu nulu, tak nevíte, kolik vole mu zbylo. Super. Zatím to buguje, no. Bohužel. Ale doufám, že to vychytají do toho, do té doby, než to vyjde do hry. O to tak funguje. No, základní prostě tady k tomu je, myslel jsem si, že vám to ukážu víc, protože bylo opravdu 2-2-3, teď je 1-1-2, takže podle mě ho teď zkoušej. Třeba se dočkáme, že zkoušej 3-3-12. 3-3-3-5, třeba ne, 3-3-4. Ale fakt ráno bylo ještě 2-2-3. No, jak jsem říkal, je to jenom o tom, že zase budete tady překlikávat to, co se vám v tu danou chvíli bude hodit nejvíc. Podle mě tady to je využitelný asi snad jen na siláky. Možná na siláky. Damage rozhodně bych využil asi, když máte inťáka versus inťáka. To by se myslím hodilo víc, protože vám nemůže bloknout tu damage, nemůže vám nějakým způsobem se vyhnout a bude to lepší, když budete mít třeba inteligence tak nějak průměrně stejně. Tohle se bude hodit asi v každém případě. Když nevíte, co z toho zvolit, tak zvolíte heal. To bude asi ono. Ale fakt jako 1-1-2 už je málo. Tam to bylo 2-2-3. Škoda. Škoda. A jinak teda, co bych tady jel, no, rozhodně bych jel Night Elfa. Určitě bych jel prostě inteligentní věci, výdrž, trošku i pracovat dexteritu, protože bude dobrá redukce aspoň na obratňákový protivníky. A zkusím se podívat třeba ještě do toho, tady. Co tady mají? Hodím, já nevím, 23 tisíc, mohl bych to dát. Tohle má dostatu. A mohli bychom to dát tohohle šmoulu. Akorát nevím teda, co tam teď mám. Já tam damage. Já by to chtěl heal. Zkusíme teda heal. Hall of Fame dáme třeba 27 tisíc. Teď máme trošku jednoduššího protivníka. A dáme. Jinak má hezký označení ten bard. Máme tohle. No, nemá takový staty, takže bych ho měl zabít. Ale zase jo, vyhýbá se. Ty vole, zabije mě, ne, prostě. Úplně na pohodu mě zabil. Prostě statama, neměl by mít šanci s těma statama mě zabít. Jako inťáka by s těma statama nezabil. Já jsem si na začátku myslel, že by to mohla být zajímavá postava, tak to bude totálně na nasrání ta postava. Vole, to, že se vám můžou vyhejbat inťákovi, co to je za píčovinu? Vy máte málo HP, jedete jenom z inteligence, máš, vole, ještě snížili šanci na to prostě to procnout, vole. On má 25% šanci na evade a já jsem trfal jenom jednou, vole. No, tak jo. Napište mi vy váš názor, zkuste si to na beta serveru, je to beta.sfgame.net, můžete si tam založit postavu, dostanete do začátku 4000 hub, který vlastně jakoby tam nedokupujete nic, nebo jako není tady hozený vůbec dealer. A zkuste si to, jak se vám to bude líbit, napište mi určitě komentář, jak se vám to líbilo. Tak zatím, těšme se na tu hru, nebo na tu postavičku, až bude ve hře. Uvidíme, jestli založíme nějakou postavu.
Díky moc, mějte se a čau.